Tam jedenkrát do roka nosí vlastně bílej slon. Tmou nočnímu na cestu vyzvání kostelní zvon. Zvon stoletý na věži má noci sváteční hlas. Když bílej slon přichází, vánoční nastává čas. Bim bam, zní z věží a sněží. Bim bam, už vánoční nastává čas. Slon vyprávět dětem jde o tom, co dovede mráz. Jak tužkou svou na okna vykreslí krásu všech krás. A o tom, že prskavky, když si chtějí na stromku hrát, tak prskají po sobě, až bude z každé jen drát. Bim bam, zní svěží a sněží. Bim bam, už vánoční nastává čas. Hezký podvečer. Já bych vás především chtěl pozdravit jménem svým, jménem novostarostí města Nymburka, ale i jménem celé naší nové radnice. Jsem velice rád, že jste si našli snad chvilku pohody a přišli společně s námi oslavit začínající dny adventu, ale především se podívat na prémiu rozsvícení vánočního stromečku. Jaký asi bude? Sice v médiích byly ohlasy, že starosta Mach není příznivcem radikálních změn, nicméně jsme udělali jednu velikánskou změnu, a to, že staré svíčky bohužel už neplní svoji funkci, tak jsme se dát nové. Jestli budou zlaté, stříbrné, modré, oranžové, necháme se překvapit. Chtěl bych vám všem, vážení spoluobčané, popřát mnoho lásky, štěstí, pohody a aby se vám splnili všechna vaše přání. Já, když dovolíte, bych měl taky jedno přání, které bych tady chtěl říci. Přál bych si a chtěl bych, aby pro vás radnice nebyla nepřítelem, ale abyste na radnici našli spojence. Radnice se otevřela lidem a byla pro vás pomocníkem a ne nepřítelem. Chtěl bych, aby ty věci, které tady byly během volební kampaně, nebyly pouze planými sliby, ale aby jsme dělali věci pro vás Nymburáky. Děkuju a přeju vám všem krásný a podobný advent a mějte se moc fajn. Děkuju vám. A pane starosto, je to na vás, můžete spolu s občany začít odpočítávat. Zkusíme to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď! Děkujeme vám a přejeme krásný advent.